Check i pojď. Ukáž. Já si hned koupím od těba, hejde, určitě. Krásně ti to zní. Krásně. Nádhera. Já jsem zaspal. Otestuj to. Jak dlouho trvá výroba jedného? Výroba jedného, no. Za také 2-3 dny se dá spravit. Zavrel do bubliny a už žije svoj život hudobnícky. Už mi je si koláč. Poď, daj trans. Poď do transu. Krásna vec s krásnym zvukom. Zase. Také to vyrába Rasťo Belko.